Roberta Vesel, byl v medicínské laboratoři, s ním oborem je fyziologie tělesné zátěže. Konference se mi velice líbí, je krásně organizovaná, společenský program, vynikající odborný program, také velice zajímavý. A rád jsem přispěl svojí prezentací o českých hokejistech, kteří uspěli v NHL, v Americe a v Kanadě, jaké mají fyzické a fyziologické předpoklady. Věřím, že konference, která právě proběhla a de facto za několik okamžiků končí, byla úspěšná. Thank you for your attendance. We are looking forward to seeing you in 2020. Goodbye.